Ahoj, dobrý ráno. Dobrý ráno. A řekni, co je za den, Jasmínko? Sněží. Ano, a co ještě? Mám narozeniny. Ano, máš narozeniny. Tak se jdem podívat do obýváčku. Jo, těšíš se? Jo. Co tam asi bude? Baranky! Co to máš? To jsou baranky pro mě. Ano. Baranky a taky s hvězdou. Ano. I taky s číslem. A s vínkem. Tygr. Tak rozbalíš to. Prvně maličký. Tak jo. Tak uděláme z toho obrázek. Jo. To je knížka. Kde máš obrázky, které můžeš udělat z těch korálků? Jo. No. Můžeš no, asi... Ještě ten veliký. Ano, rozbal ho. Rozbal. Tak to hej, tady z té strany, dívej. Tam. No. Zrušte snad, když to pozbalím. Jo. Chceš pomoct trošku? Asi trošku ano. Podívej, tady to roztrhneme.
Tedy. Vidíš? Jo, líbí se ti to. A co tam je? To je nějaká tuštička. To potom budeme zkoušet na ty puclíky, jo? Ti to pak vysvětlím. Hele, a pověs mi, co máš tady ještě? Ukryj tušku a podíváme se, co máš tady za ten největší dárek. Co říkáš? Já jsem čekala, že to bylo. Je to kuchyň. Jo, kuchyň. A to je tady. Jo, dneska nám uvaříš oběd ty? Jo. Jo? Já teď vám uvařím palačinky. K snídani si dáme palačinky. Počkáme, až se zvoní takhle tady. Musíme tu panečku dát do trouby, pak se rozeje. A tohle to je mikrovlnka a dole máš troubu. Tady máš troubu. Tohle je trouba a tady je lednička. To už se to vaří. No teda. Tak jsi šťastná? Líbí se ti to? Jo. Jo, pojď se, můžu tě obejmout. Když se může vařit. Ano. Není studený. Děkuju. Mě to studí. Mě to nestudí, je to teploučký. Mě to je teploučký. Ty tam máš kostky ledu. Já? No. Barvičku mám. Jo. I hned. Super. I skleničku. Ano. I tohle. No čistítko, viď? Kartáček na nádobí. Můžeš umývat tohle? Nádobí. Ano, to je jarno nádobí, viď? Pomoc? Jo. Pojď. Cože? Já s Bingem budu vařit. Bingo, musíš to vyřešit a pravku přijdu. Co mi to nesete, paní? Takhle kávu. Aha, děkuju. Já jsem kavička. Aby tě to nestudilo? Ne. Ale tobě to je studilo na kavuči. No, studí mě, když tam je led. Studí tě. No. Ale
Dobré to máš. Dobré. Dobré tenhle. Jsme dělali ledový kafe, vy? Ledový kafe, jo. No. Zmínka je tak unešená, že tady nějaká snídaně vůbec nezajímá. Já takhle tady udělávám místo, aby jsem tady mohla pojít. Tak a já teď jdu zatím dělat to kuře. Tadyhle si dám pekáč, vystavu to tou cibulí, dám na to kuře, zaluju to vínem, dám to pít. Tak mám připravené to kuře. Dole jsem si nakrájela cibuli a česnek, na to jsem položila to kuře. Jestli v tom koření, tak poznáte, tady je kuře, tady jsou teda dvě stehna nebo zadní čtvrtky. A polila jsem to celý tímhle vínem. Důležitý krok ve vaření je ochutnat to víno. A líbí se ti to? To je taky sír. Ne, to je máslo. No, tak to polejete celý vínem. A potom to pokořeníte, posolíte, maslíčko posypete. No, maso už tam je. Cibuli, česnek, cibulí, česnekem to posypete, dáte tam máslo a teď to jdeme šupnout do trouby, ať už se to peče. V průběhu to ještě asi poleju tímhle tím zbytkem vína, nebo doleju, tak a šup s tím do trouby. Teď budu vařit polívku ještě. Mám připravenou cibuli s česnekem a budu dělat, že tam přidám ještě mrkev a brokolici a pak to rozmixuju na takový krém. Nějaký šroubováč. Kde jsi to vzala? To šroubek? Takhle na zemi. Na zemi to bylo? Tak já to uklidím, jo? Ne. No a furt mě teče tady tohle z toho, co jsem si udělala včera. Nechutný, co? Teďko jsem si sundala náplast, protože se mě, jak furt myju tu zeleninu a tak si ruce, tak se mi odloupla. Si musím dát další náplast. No, další náplast. Jinak podívejte, co se mi stalo. Se mi vyfoukly ty balónky, že jo. K nemi si budu mít čas to ještě opravit. Jinak má tady balónky. Tady máme tygra, žirafu. A tady má velkou číslo 3. Číslo 3. Jo, číslo 3. Já mám naladináš. Mhm. Ale já ti ukážu. Co mi ukážeš? Tohle. To je trojka? Jo. No ano, je. A ty tady něco vaříš, koukám, tady máš talířky. Co jsi připravila? Ovoce pro tebe a pro mě banán. Pro tebe máš banán. A pro mě, pro tebe mám ovoce. Ne? A jak se jmenuje, víš to? Kiwi. To je avokádo, Jasmínko, tohle je avokádo. Avokádo. Hmm. Já mám ráda banán a avokádo. Jo. Tak já jdu vařit a ty budeš taky vařit? Ne, už jsem uvařila. Už uvařila, no tak musíš umýt nádobí, ale. Umýt nádobí? No jasně. Jasně, líbí se ti ten dort? Jo. Jo, líbí. A máš tam žirafu, vidíš? Je to žirafa? Jo. Žirafa. Je hezká. Jo, to jsem ráda. A co tam ještě? Lev. A motýlek. A motýlek. A zebra. I opičky. I opičky. A podívej se na mě, ty opičko. Jasný. Ještě. A teď si musíš něco přát, když svoukneš tu svíčku, jo? Můžeš foukat a něco si přej. Ještě. Ještě. Tady musíš foukat. No. Ještě. Ještě. Hodně. Já ti neschoří vlasy. Oh, jo, dobrý. Tak to se povedlo.
Přála jsi něco? Jo, tak jo. Tak to nakrájíme. Uh-huh. Tak jo, tak já jdu pro nož, jo? Jsme rádi. S malinama. Nám. No a něco mně. Jo. Překvápku. Ty brďo, tolik zvířat. Babička, tolik no, zvířat. Můžeš mít zoo, vej? Co to je? Gorila. Ano, gorila. A to je šerva. Ano. A to je další šerva. A to je zase gorila. A to je zase šlalo. Jo. A to je co? Hloch to je. Aha. A to já neznám, co to je. To neznáš? To je velbloud. Velbloud to je. Mhm. Má dva hrby. Dva hrby má. Jedna dáč. Yeah. Ještě mám jeden velký. Tam? To je jak od Ježíška, viď? Úplně. No jasně. Používáte tu tušku? Používáte to? Knížka! Jo. Mamka, knížka! No paráda, a víš, to máš k té tuštičce. To můžeš pak s tou tuškou. A ještě je tam jeden. Jeden? Lindej si ten menší, Jasmi, ještě. Menší? Kde je? Menší. Tak, ještě. A je to všechno, super. Jo. Lego! Paráda. Lego. Krásný. Můžeš stavět, viď? A můžeš postavit třeba ohrádku pro zvířátka. Jo. Hm? Ten ještě menší. Ještě menší, no. Co to je? Nevíš, ale raduješ se. Škrabka takhle na dinosaury. Ano. Jo, škrabka na dinosaury. Uh-huh. Ty brďo. Ty mám všechny telky ráda. To jsme rádi, že máš ty dálky ráda. No aha. A víš, že tam máš želvu mořskou a želvu suchozemskou? Jedna plave ve vodě a jedna chodí po zemi. Jo. No. Ale jedna plave a jedna chodí po zemi. Ano. A víš, která je která? Která ta patří kam? Na vodu nebo na zem? Na vodu. Ne, to je na zem. Ta druhá má ploutvičky, ta patří do vody. Aha. Ta druhá. Má pro ty se líp plave, vidíš, jak má takhle placaty? Tahle nemá. Ta ťape po zemi. Ta má nohy, lepší nohy na zem, víš? Ta gorila má taky ťapky na zem. No a má tam malou, je tam velká gorila a má tam malou gorilu. Je to rodinka, viď? Mhm. A to je šlala. Ano. Ne.
Tam ne, tam už je okraj. Tam je okraj. A tak podívejte, má růžové šatičky. A tady ty princezny mají jiný. Tam podívejte, Arielka má jiné šatičky. Musíš najít jinou barvu. Šatiček takový. Tady je taky růžový. No, ano, to je růženka asi. Ale zkus najít tyhle princezně šatičky. Šatičky? No. Takový zelený trošku. Takový. Tady jsou. Tady máš dílky, tak zkus najít takové šatičky. Tady je. No, správně, hele. A teď tam objevila popelka modrá. Popelka modrá? No. Díky. No tak modré šatičky. Oh, no videa. Hlavu si našla. Šatičky modrý. Tady. Ne. Nepasuje to tam. Tak zkus jinam teda. Vidíš, tohle pasuje. No jo. Tohle nepasuje. Tak to musíš nějak otočit jinak asi. No a je, hele, já bych řekla, že to jsou modré šatičky k té popelce. Zkus to dát k té popelce. No, no tak to otoč. Musíš to vyzkoušet ze všech stran. Teď to nepasuje. Ale pasuje. Tak vyzkoušet ještě jednou. Zkus, no tak otoč to, zkus to otočit. Šatičky růžový. Musíš dát, aby pasovaly růžové šatičky i modrý. No, hurá. Pasuje, viď? A co se to tady válí za zvířátko? Jelmička. Želvička. Želvička tady má krůlí? Ne. Krůlíř. Nemá tady krůlí. No teď tam máš princeznu na tomhle puclíku. Dívej, má hlavu růženka s těma růžovýma šatama. To asi ne, viď. No dobrý. Ještě musím růžen. Ještě tady je sněhurka, dívej. Sněhurka. Ne. To asi neveď. Ne. Hele, a tady má hlavu ta růženka. Růženka? Teda, jo? Dobrý. Ale tady má křídlo ptáček. Jo. Vidíš? No jo. Ty ho dobalíš a takhle. Takhle musíš takhle ho vybalit a takhle. Takhle. Nebo ne. Ne. Je taky další kolečka. Tak ho vybalí. Dobře. Tak.
Jak budu vidět na toho dinosaura. Ale. Oj, oj. Už asi ne? Dosáhneš tam? Oh, neříkej. A kousíček. Ještě kocá. Jajajaj. Ajajajá, to se beru. Tak. To děje. To už asi je moc vysoko. Nebo ještě to zkusíš? Mhm. Je to málo. A to je taky málo. Paráda. Ty brjo, a teď je to větší jak ty? Pojď si sem stoupnout. Oh. Ty!